Tak jo, čas na změnu. Nová práce, nový výzvy. První krok? Taková maličkost, drobnost, malichernost. Jen sepsat celý svůj dosavadní život a profesní úspěchy na jednu, maximálně 2 A4. Otevřeš editor a zíráš. Ta bílá plocha, ten blikající kurzor, vysmívá se ti. Kde sakra začít? Jdeš na to, pokládáš prsty na klávesnici a začínáš. Osobní údaje. Jméno, pohoda. Příjmení, pohoda. Fotka. Jak jako fotka? Moje fotka? Jaká fotka? Ta roztomilá? Nebo ta s kámošema? Nemyslíte tu z práce? A nebo snad tu, co mám v občance? A e-mail? Nemyslíte tu kombinací mý přezdívky a roku narození? Je čas na změnu. Čas na dospělácký e-mail. Pracovní zkušenosti. Nejdůležitější část. Čas prodat i tu brigádu ve skladu. Jak? Korporátním jazykem přece. Takže doplňování zboží se stává optimalizací skladových zásob a logistických toků, telefonování zákazníkům, proaktivní správa klientského portfolia a budování vztahů. Máš díru v životopise? Žádný problém. Byla to intenzivní fáze osobního rozvoje a sbírání inspirace na cestách po jihovýchodní Asii. A teď dovednosti. Jazyky. U angličtiny napiš komunikativně. To pokryje všechno od I very much like you po rodilýho mluvčího. Počítače. Microsoft Office. Zapnout to umíš, Enter a tabulátor už si někdy použil, všechno ostatní už je jen taková čučka, co se když tak doučíš, takže píšeš expert. A pak ty měkké dovednosti. Týmový hráč, flexibilní, komunikativní, proaktivní, odolný vůči stresu. Prostě skopíruješ první 4 fáze, co nejdeš na Google a tuhle část máš hotovou. Koníčky. Tady se ukážeš. Tady se odděluje zrno od plev. Předvetím jakási zajímavá, všestranná a jedinečná osobnost. Takže napíšeš cestování, sport a četba. Jsi naprostej unikát. Tohle tam ještě nikdy nikdo nenapsal. Pomalu bouchej šampáňu, protože tohle až uvidí personální. Tak má jasno. Tak jo, obsah by byl, teď to jen naformátovat, zarovnat text a nastavit okraje. No, už se ukazuje, že v tom Wordu zas takovej expert nejseš. Celý se to rozjíždí, ale nevadí. Všechno to odmezerníkuješ a odentruješ. Toho si stejně nikdo nevšimne. A následuje kontrola překlepů. 1., 2., 5. kontrola překlepů. Jenže ty tam nemáš překlepy. Ty prostě jen neumíš pravopis. Konečně, mistrovské dílo je hotovo. Teď už ho jen odeslat. Otevíráš e-mail a píšeš: Vážený pan Novak, chcu pracu. V příloze posílám CVčko. S pozdravem, Jan Dočekal. Tohle je docela jasný, stručný a s využitím moderního jazyka. Přesně jak říkali na motivačním školení. Není co zlepšit. Tak jdeme na to. 3, 2, 1. Odeslat. Ticho. Prázdnota. Dorazilo to? Není to ve spamu? Proč hned neodpovídají? Kontroluješ odeslanou poštu a už to vidíš. Zapomněl si nahrát přílohy. Nevěš hlavu. Možná jsi tuhle práci jen málo manifestoval. Příště to určitě vyjde. Tak hodně štěstí. Čau.